Dnes krátce po 3. hodině raní jsme přijali oznámení o dopravní nehodě, ke které došlo na dálnici D1 v kilometru 164,5 ve směru jízdy na Brno. Řidič nákladní soupravy se z dosud nezjištěné příčiny s nákladní soupravou zlomil do jedničky a zůstal stát přes všechny jízdní pruhy. Krátkou chvíli poté do boční strany návěsu nákladní soupravy narazil řidič s dodávkou. Řidič dodávky utrpěl vážná zranění, kterým na místě podlehl. Zranění utrpěl také řidič nákladní soupravy, který byl převezen do nemocnice. Dechová zkouška u řidiče nákladní soupravy byla negativní. Policisté odklánili osobní vozidla na kilometru 162 u Velké Bíteše. Zpět mohli řidiči najet na kilometru 168 9 Křížů. Policisté uzavřeli také výjezd z parkoviště v kilometru 166, aby odtahové a vyprošťovací firmy mohly dojet k místu dopravní nehody protisměrem.